Historie Thomayerovy nemocnice kopíruje vývoj československého státu. V roce 1928 byla tato nemocnice postavena jako ústav sociální péče hlavního města, který nesl název Masarykovy domovy. Právě Masaryk tuto moderní zdravotní instituci i několikrát navštívil. Za druhé světové války zde byl nacistický lazaret a nemocnicí se tento areál stal až v roce 1954. Právě v těchto dnech nemocnice oslavuje 90. výročí od založení, a to s velkou parádou. My jsme ho oslavili jednak tomu dnešní akci, kdy jsme vyznamenali pracovníky, kteří tady leta pracovali, a zároveň jsme se snažili k tomu 90. výročí rekonstruovat tady některé budovy, provozy, nakoupit nové přístroje. Mezi vyznamenanými pracovníky je i rentgenová laborantka Eva Kubelková, která v nemocnici pracuje už pěknou řádku let. V nemocnici dělám 63. rok. Prakticky jsem nastoupila hned po matuře a zůstala jsem doteďka. Mně se ta práce líbí, takže já jsem celkem spokojená. K 90. výročí nemocnice přišli pogratulovat i zástupci hlavního města. Bych jí přála, aby se našly prostředky na to, aby se podstatným způsobem zmodernizoval ten provoz, protože 90-letá nemocnice samozřejmě má své mouchy. Se mi podařilo prosadit na hlavním městě dotační balíček pro pražské nemocnice. Thomayerova nemocnice úspěšně čerpá z tohoto balíčku právě na přístroje vybavení. Thomayerova nemocnice se kromě skvělých zdravotních služeb může pochlubit i zápisem v seznamu kulturních památek nebo početným stádem muflonů. Lukáš Kubát, Televize Praha.